Zdravím vás raz na nás na kovárně. Asi se budete divit, co to držím v ruce. Je to stínítko na lampu. Je složená ze dvou částí. Vršek udělaný z pedigu, je to ručně pletené. Spodek kovaný. Uvnitř lampy je zapojená elektrika, to znamená, když se potom strčí šňůra do zásuvky, zapojí se to, tak nám to krásně svítí. Spodek naší krásné lampy je tvořen košem, který je vlastně nýtovaný, jsou tam kuličky, které krásně zapadají do toho stylu, kde tady vlastně máme i ty kuličky nahoře. Je to celé ručně prokované, ta základna je docela hodně masivní, to znamená, že když tam budou okolo běhat děti anebo kočičky, tak se vám to nezvrhne, viď? Lampa je připravená na standardní žárovku klasického rozměru, nebo se tam dá dát vlastně i velká žárovka. Je k tomu připravený kabel už, kde máte vlastně vypínač, zapojíte to krásně do zásuvky, svítíte a už to jede. Ta žárovka vlastně tím, že je umístěná někde v tady těch místech, tak ten spodek je trošku tmavší, pak tam vlastně ten světelný efekt jde až vlastně ze spoda. Naše lampy jsou určené převážně teda do interiéru, to znamená, pokud ty dáte na ven, takže by na ně pršelo, tak ta voda tomu pediku neudělá dobře. Ale pokud byste je měli třeba na verandě, anebo třeba na balkóně, nebo na nějaké pergole, nevadí to. Pokud se vám naše lampy líbí, můžete nás kontaktovat na telefonu anebo e-mailové adrese. Těšíme se na vaše objednávky.